Perun s tebou. Dobrý den. Dám si to auto. Má to takovou postavku, to je jedno, to je ten celý, nebo to je celý a to se musí kola. No, já jsem zvyklý. Vole, já všechno jsem ti zaplatil, vole. Ťopka píše, jo. Nejde, vole. Nahráváš? Morčata na útěku, vole. Jo, nahrávám. Už jedete, vole. Ne, nejedem. Tak jo, už jsme v tom. Nemáme tady vlak, ty vole. Už jsme v Lesný. Vylez z Pelechu. Byla úplně hustá, jako. Víte, co je pozitivní? Jdeme ve Valticích kolem školy, vole. No a šla na tu školu teda, nebo ne? Která? Až příští rok? No jo. A budu jezdit vlakem za ní. A zjistil jsi, že už tam je ta škola? Ne, to není škola, to je rekreační středisko. A kde je ta škola teda? Úplně někde jinde. Úplně v jiném městě. No, ale úplně v jiném městě, úplně v jiném kraji. Jo. Ne, pokaždý, když jsme jezdili do školy, teda ne, na kola, tak Lešek ve Valticích, ty vole, tady by měla být někde ta vinařská škola, nebo něco takového. Tam se hodlá hlásit tvoje Linda a to. A kde je ta škola, vole? A ona tam vůbec není. Je tam Mendelka. Jo. Je tam Mendelka. Jinak vítáme nového účastníka zájezdu. Dobrý den. Počkej, když jste nechali kačku? Kačka je doma. Ona, že má nějaký vysávání a nějaký takový... Já taky, ale mám doma manželku. Věci. No, já taky právě. Kači, co ti hezky vysává? Já nemám manželku. Ne? No. Takže jsem musela jít na to. Prý, ale mám velký děti, ne? Ty se o to postarají. Ne? A když ne, tak je to jedno. Taky vyhodím večer. Sradí není uklízeno. Dobrý den. A když jsem se přerazil, tak byla vypnutá. Jo, ale mohlo to být krásný video. Příští stanice Znojmo nemocnice. A už nevystupuj. Na nervovým už tě čekají. Na nervový musíš na kontrolu. Hej, kam nejdu. Já jsem zapomněl na ty bezdomáče, jestli tam krápou. Hej, tak to je hustý. Šumná. Tak co? Je tady nebo není? Tak ho neuvidíme. Jo.
Možná. Jo, dívej, už je nachystaný. On má tu helmu. Ty vole, ty kaďata stříbrný. Jo. To je hustý. Stříbrňák. Nazdar. Se mnou nemluvíš, kurva, já jsem psal a ty nic. Jo, no. To ani nepřečet, víš. Dobrý den. Dobrý den. Dobré jutro. Хорошо. Dobré játro. Здравствуйте. Dobrý den. Dobrý den, pane Stříbrokulko. Dobrý, ne? Jak slíňava. Hustý, vole. Vyrysovaný. Já až to bude ještě vysvítám, jo. Pro změnu, vole. Jo, to tady odjedem 100 metrů a můžem. Tak kudy jedem? Na Ončov. A do Ončova a dolů do Vranova. Ne, Ne? vezmeme to tady zadem, přes Švýcara. No tak veď, vole. Tady objedeme ten debilní kopec, který nenávidí. Ten dolů. Hlasím. A Ten dolů, ne? za Ten druhý musí. je to příjemná cesta lesem. No. No. Tak Jedem. nás veď? Tak pojďte. Pojďte za mnou, já to tady znám. Drž stopu.
Po druhý. Tam se nedá. Jedeš dál? Proti zima nezastavuj. Jo, obleč se. Tak co Arnošte, jak si ti šlapalo? Skvěle. Co hodinky, nevolají ti první pomoc? Ne? My tenkrát, když jsme ještě na ten si šul, Je to rozbitý. tak mě volali první pomoc. Vole. Aha. Vy máte nějakou vysokou teplou ty ty zavolat na nízkou, vole. No. Mám ty vole. Ten trakčen byla z lidí. Ty máš na tomhle kole ty čidla? Aha. A kde? Na předním kole a na klice z druhé strany. Aha. Co to má? To je čidla k hodinkám, víš? Já jsem si je teď objednal. Kadenční čidlo a čidlo To je rychlosti. Garminovi? Jo. To připojíš. Máš taky Garminy? No já mám ty Arnoštovi starý. Máš nový. On má. Arnoš má nový a mám jeho starý. Já Jsi opotěný z nás, ne? Ach jo. Vždycky si musím sedat někam do rohu, aby To mě mě, vole. nevzali do party. Ty vole, proč to máš tak dusivý, vole? Nevím, dívej, hulí normálně. Proč to má tak Já dusivý? nevím, to neumíš mluvit. To neumíš hulit. No, já to nikdy neulím, vole. To je pravda, vole. Kecáš, vole. Jo, to bylo na té chatě, na lodičce, oni to zaulíme. Ryby neberou, ale... Co to dělá tu dusivost, ty vole? No, ten nikotin to dělá, no, ten hit. Ty já motá si mi hlavu. A oni jsou dva, jeden je jakože normálně prostě ředěný nikotin a pak je nikotinová sůl a ta tak nekope. A já nevím, co jsem si tam teď nalil, takže... No ty vole, kope to jak svině, vole. Kope to jak moje stará, vole, když něco chci. V podstatě jsem měl dnešek naplánovaný, vole. Aha, Ráno se mi chce na kolo, aha. pak si dám oběd a pak jedem do Brna, vole. Pak jedu do Brna, protože se mi chce. A včera jsem neměl taky naplánovaný. Já jedu do Třebíče. Včera jela nadělat škvarky na Vinobraní už. Jo, viděla jsem, no. Máme paštiky hotový. Co v Třebíči zas, vole. Jen to já znám. Za princeznou carevnou. Přijdu tam odvést. Je doma? Je doma. Proč jsme mě No, nepředstavili, že když jsme jeli kolem tebe? Jo. Měla jít s náma na kole. Já si myslím, že ještě chrápala. Pojď. Tohle je normální kolo, To je pojď. normální kolo, pojď. Pojď, zaber. No, to je Hezky. sportovec. Ty gravel. No. My taky Ty ne. vole, Já můžu. dobře. S vámi daleko, kluci a dámy. To jo, to ještě kousek. Je to kopec. Je to kopeček. Tak mi to... Panorámata, to je boží, říkal Lešek. Švagr na celnici. Prý, zpomal. Pomal, kochej se. Perun s tebou. Máme startovalo letadlo. Čau, děcka, jak se máte? Dělám se... Seká se ti... Oh. Bras. Zpomal. Zpomal, vole! Wow. Bacha, hadí.
Hospoda! Už Vestku. No, stejně jedem dolů. No, jasně. No, to nejvíc. Pojedem tam, kde já nechávám auto, když jdu na ryby. A hospoda už Vestku je asi zavřená. Kde? To nevím. Já semka na tuhle stranu nejezdím, já jezdím tam. No počkej, tohle je Čížov. To není Lukov. A já nevím, jestli se to dá objet, ale. Nebo projet. Dá se to projet? Tady jsou všechny, máš různý šutry. Jo. A tady je vždycky na nich brus a máš napsaný, co to je za šutr, jak vypadá, když se zroucí. Tak to nevím, člověče. To vidím, jako jde to, ale nevím, jestli tam je zákaz, víš? Ono to tam je, to vede rovná cesta přímo do Lukova. Normálně jede bomby. Ty vole, normálně bomby. Cedulu nevidím. O, šipek. Co tam děláš? Co? Jau! Nožička mi zůstala vyset na kole a ta druhá nedošáhla na zem, vole. Jau! To jsem propás, já jsem měl jet vzadu. To je škoda, no. Ty vole, tak to ono by to Ty vole, tak tady to bude jízda.
Ale mám to jet, nebo ne? Ty vole, no, to předeš, já to jedno pojedu. Tady už je to dobrý potom. S těma kuframa to musí být boží. Zvládl to? Já se těším na Liška, on má těžký kolo. Jsem to chtěl říct, on má matíčka. Neboj, Lišku, točím, je to dobrý. Pojď. Už tady rozbiju trošku, ale... No, pojď. Říkejte mě, kluci. Ne, my ti uděláme uličku. Petro, dej si to kolo takhle skop. Tak dává, ale tady ty vole, jestli nemůžu vymotat, kde si. No, to už máš dobrý. Ty vole, beru si děto. Nějaký Potřebuješ- dřevo na doma, vole. Potřebuješ do krbu, jo? Nějaký dřevo na doma beru, vole. Další vole dřevo. Piča kolo těžký vyjebaný, kurva. Máš mít kolo, vole. Jo, máš mít kolo a ne motorku. vole. Jo. Teď se na mě obrátil kluk, člověče. Má koloběžku. A chce motorku. Ne, policajti ho chytili a udělali mu z toho moped. Jo. Takže nemá řidičák a nemá registrační značku. To mě baví, to je pecka. Tady. Stromy. Tady nahoru. Tady, tady. Lešku, chceš pomoct s kolem? Jestli jo, tak dojdi, my ti pomůžeme. Vole, tady nevím teda, co s tím udělá. Lešku, pojď, to zvládneš. Skoč. Vole, zapni na motor. To mě baví, jo, to je dobrý. Nic, vole, já sníval, že tam budu šlapat a vy budete pěšky a tady chodím pěšky já, vole.
Tady se projevují ty výhody elektroko. Jak se budeme na toho hospoda, vole. Ty vole, tak vyšlapem do kopce, ale že šlape z kopca, vole. Ne u dvou kurev, ale u Arnošta, vole. To mi jde na stejno. No a... Lešku? Další strom? A 2? Stromy. No, v mapě je rovná silnice. No, tak jo. To není ona. To je rovinka tady. To jsme na nějaký jiný. Tak ona tady je, ta silnice. Je, se tady podvede. No. Lešku? Chceš pomoct? Rádius těch. Dobrý. Tam je taky. Měli dopředu, kurva, vole. Víte. Co je? Běž dopředu? A bude to ještě dlouhý, tady ta cesta. No, ne, jenom... Ještě 10 stromů, vole. No. Dobrý. Děkuji. To je výhoda toho lehkýho, když musíš sice šlapat za vlastní, ale lehký. Veď máš motor, jeď, šlapej. Dobrý. Ty vole, strom, Lešku! To nepřeneseš, vole. Ten ho ani nepřeleze. To je hlavolam tady. Je Ježek v kleci. Já jsem tak majinkej. A ještě jaký, vole. Ale přesto břucho se nevohnu. Že se tam nevlezou řidítka, vole. Tak aspoň hledejte houby, no. A dobrý, člověče. Lešku, chceš pomoct? Ne. Lešku? Strom? Jestli je tady ta rovná cesta. Jo, je, určitě. Je to ona, že jo? 100%, to je ta rovná. Tak už vím, proč jsem je zákaz.
Protože blázen, když jsem tam jde. Zopakuj to. Martiny, ve Valticích je ta škola. Prosím tě, kde ukaž mě. Kde to vidět? Dáme to v Lukově nebo až v Podmolí? Cože co? No, v Podmolí můžeme taky. U Rybníka. Do Rybníka, jo? Tam můžeme, tam je to dobrý. Tam je to výborný, já jsem tam byl teďka. Jdeme k Rybníku. Má dobrý klobásky. A to je kousek tady po rovince, po asfaltce. Já vím, kde to je. Ale odsud, že to je jako dobrá cesta zase. Ty to tam nevidím. Já se podívám do mapy, Lešku. Tak teoreticky. Když přesvědčíš Leška, tak jede. Jako... Dá se, mohlo by se to dát, jako. Ale počkej, Podmolí. Jo, to je takhle. Je, to se vám bude líbit. Já už vím přesně, kam to vede. Spadni. No neříkej nic, spadni, vozembou. Jo, já taky. Tady nemají kafe? Nemají. No to ještě nejsme u toho podmolského. Já vím, kde ten podmolský ten, vole. A říkám, tady nemají kafe. Nemají. No. Tak proč zastavuješ, vole? Někdo mají banánové pyry. No ani ne. Nádu čůra. To málem zežrál z toho slupko. Chceš banán? Ale Je dobře. Banán. je dobře rozmasírovaný. Protože furt drhne okolo, vole. Jako. To se měl zeptat, jestli nechce někdo banánový pití, vole. Jsme říkali banánové pyry. Banánové pyry. Cože co? Ještě tady máš mašinu na názor. No vidíš. Tak co kolečko, dobrý ne? Jo, dobře se jde.
Není tak dobrý jak mazlík? Tam skoro tak dobrý. Zas. Ne, přijede za tebou na Šumnou. Přijďte. Já jsem myslel, že tam bude Petr mít službu. A... Ne, byla tam nějaká paní. Viděl jsem tam kolo, říkal jsem si, jestli tam nevím. Ale myslím, že tam byl, protože tam doma teďkom spravuje ten byt. Tak to tam vytopili všude. Jo. Řízli ústřední topení a bylo plný vody. Dobrý den. Vole, zastrč kozí, teda vystrč kozí, zastrč břicho. Kozy, břicho, ať je to hezká fotka. Bežku zastrč kozy. Vystrč břicho. Normálně jako teď, mě to hlava těžko pobírá, víš, jako teďka. To musím přehrát ještě jednou. A já si to představuji, jak by to vypadalo, víš. Tak vole, tamhle ta ovce v 9. měsícu, vole. No zdravuje. Zdravili jsme vole pytláckou pašeráckou stezku. Natáčel jsi stezku. Samozřejmě, že ne, protože to nešlo ani natáčet. Ale vidím, že dívat se na něj podívám, na ní neudělá. Ale jak on je u ní, tak jsou ve střehu. Se bojí, že umře, vole. Ty vole, já to úplně cítil, vole. Jak mám ty sapí nahoře, vole, klíče píchnutý v zadku, vole. Říkám, oj, to bylo rychlé. Ten dělík, že? No, ten dělík mě dostal, vole. No. On nedosáhl nožička, No, mám, to ale nožka. on jak francouzský buldožek. Mě nožička zůstala jedna na kolečku a druhá nedošáhla. Kouličky byly na štangličce zaseklý. A bylo to, vole. A už jsem letěl. Ty vole. Ale má tam plundrový šáteček a ten mě zachránil. Pitíčku. Teď si představ, že bys tam měl banán. Tak to potom jo. Tak to potom by bylo pyré. To bylo píréčko jak svíňo. Tyjo, tady mě včera jeblavalo loktem. Tady a tady, to bolí furt. Oni jsou drzí, ale to má jako... Čisto tu tím si tě víc jako dávají, tyhle. Je hajz nevyžranej, to... Má chudák hladová hubená, ne? Tak byla nasraná, že nejseš línej se najet. Jo, ale ta se mnou cvičila, já jsem nechápal, jak ona mě úplně Já jako... jsem to taky nechápala. Jak ona mě zvedla úplně, ty vole, rozumíš, jo? Já jsem taky jednou Taková- byla na takové masáži a ona ty vole se mnou házela ve vzduchu. Fakt? A ona byla poloviční, když já. To ona byla čtvrteční, jak já. Ty vole, lokty měla ostrý, jak... Ostrý lokty se ti dneska hoděj v této době. Máš oběd, vole. Měkký kolo. Pak jsme všichni dofokávali vlastně, že? Jo, ne. No, my dva jenom. No, my dva, no. Ano, ale ty máš No taky ne, měkký to kolo. začalo tím, že jsem říkal já tobě, ne, že máš měkký. Asi jo, no. A A my jsme se podívali na to, říkal, ale ty ho máš úplně měkký, vole. To se divím, že jsi to nevyzul, to kolo. Už? Už? Mohl bych to vzít na Beskov, jeste na Beskov nebo kam? No. Tak já s váma jedu na Beskov ještě. No to víc po rovince, ne? No tady je pak krpál nahoru jako kráva.
Nazdar!